Tak ještě co o sobě řekneme? Jsme z Valašska. Obec Zašova. Provozujeme relaxační centrum. A můj muž blázen k tomu dělá spoustu dalších aktivit. No i s tebou. Doufám, že i s tebou. My dva blázni děláme spoustu aktivit. A mezi ně patří i promítání filmu. No? Promítáme v podstatě od prvopočátku, to znamená první projekce proběhly v létě 2011. A od té doby vlastně jsme promítli zhruba nějakých 45 filmů z 50, takže si myslím, že máme slušné konto. Promítáme vždy během léta a snažíme se nabídnout přes to léto projekce, které sice nejsou tematicky nijak jednoduché a odpočinkové, ale přesto důležité a závažné, protože jsou tam věci, které se člověk běžně nikde nedozví. Přidatná hodnota je, že se potom posedí u vínka, debatuje se, rozebírají se věci s tímto spojené. Má to do hry až do brzkých ranních hodin. Protože velké činy začínají u těch malých a nezměníme svět, nezměníme ani nic většího, jak je okres a kraj, ale stačí, když změní tu komunitu tady a směřovat i nahlížení na svět trošku jinými očima. Takže neváhejte. Neváhejte, promítejte. Má to smysl.